Takže čautovičky, ja vás vítam u mojho nového videa, ja sa volám to Blad, bude, že mi sem hodíte like, odber. A dneska hrajeme 99 dní into the forest. Tak poďme si dať sem pekne. Ja mám klasu takého typka, co má iba baterku. Mám už 235 dní, ja som sa snažil už natočiť pár dílu, akorát by to moc nešlo. Tak poďme to takto urobiť pekne. Tak, oh yes. Z začiatku sa vám vyplatí zabíjať zajícu, pretože budete mít dopredu už maso a ešte nemusíte potom sbírať, lebo tady chodí taký týpek, čo po vás chce kožu, packu a takéto veci. Tak môžem si to sem dať. Pár ich tady takto pekne zabijú. Yes, už napadla packa. Tak všo môžeme ísť těžit drevo. Vidíte, že už máme dopredu jídlo, jak keby v podstate urobené. Ja ho takto pekne naskladám, aby sa mohlo hned dopést, nemuselo sa to tam tak skladať. Hop, hop. Tak, pomôžu natěžit drevo. Hop, hop, hop. No spadni už konečne. Těžím 3 roky. Tak, drevo. 100% si natěžte aspoň 2 stromy, protože hned to prvé vám nepomůže. Jaké by v podstatě. Že 3 dreva nebudou stačit. Tak zabereme a i tak to zasadíme. Hop, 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 hop. Tohle hodíme sem. Ještě budeme muset fire zvětšit, ale já už půjdu takto pomalu trošku preskoumávat, aby jsme mohli tady mít všelijaké věci, že tady máme jídlo, že nemusíme se potom chodit dom. Hop, hop, hop. Tak. Máme aj update, že je ještě spálené, prostě jak keby, tady to ještě není moc vidět, ale jsme lokaci odebrali a pridali prostě jak keby lávovou, že tam jsou hory lávové a že vraj tam má být něco secret, tak se na tom pojďme kouknout. Tak to pomalu ideme, oheň pomalu zasíná, ale my to sem takto pěkně dáme. To si nechám, já to půjdu, no ok. To jsem si chcel nechat, protože to přidává, jako čím lepší oheň, tak mi to bude přidávat. Takže hop, už je tma, takže to přidáme takhle. Dáme papaníčko. Nevím, proč to takto musím chytnout, aby se to vůbec tak ohrálo. Tak, pomůžu oči. Prvou noc se nemusíte bát, prvou noc nechodí. Prvou noc vůbec nechodí. A doporučám, počkej, toto dotěžíme. Zasadím vám takto saplingy. Zasaďte si saplingy a netěžte jich. Těžte jich iba až večer. Těžte jich večer, protože ráno preskoumáváte a večer v podstatě nic nerobíte. Takže večer, no tady je ten dýr, ulegaj, preč. Večer můžete prozkoumávat a co by jsem vám doporučil, keď jste nějaké duo, tak robte stejně z tohoto, ale keď jste solo, tak robte z tohoto, lebo železo je všade a to nemusíte těžit, iba nachádzáte. Tak, já jdu natěžit ještě nějaké drevo pěkně. Hop, hop, hop. Spadneš už konečně? No, ti trvalo. Tak, pěkně tady to takto urobíme. Upgradeneme. Tak, a můžeme jít prozkoumávat v podstatě, jaké by. Tak, tady nic. Tady šrubovák, či co to je? O, domy jsou mega dobré. Ale já budu mít jak než já, až keď k němu dojdu, tak já budu mít plné saky paky. Tak tady jakoby si obhlédnu, obtočím. Tak, tady to pěkně takto urobíme. Hopa. Tak, tam máme drevo. Tak to je okolo. Zaberu aspoň jedno, mám plné saky paky. Najlepší je, keď už máte 15.
pytlu jakéby místa. Je 5, 15, 20, 25. A je tu ten týpek, němu dáme bunny foodu, najprv to sem takto dám, němu dáme bunny foodu a budeme mít na výběr, co si chceme. Lepší nemám, ale lepší začátku je taky, pak máme 5 a o 10 víc, 15. Takže to se 100% vyplatí a vyplatí se začátku vykraftit si toto a toto. A jste měli, jakoby vy se vyspíte a postel, je třeba třetí den a tato postel vám přidá ještě jeden, takže postačí 4 dny. A tady máme jakoby čas, že tu se nám ukazuje, že jak dlouho je den. Jako úplně prvou noc se oplatí též lutit, ale neoplatí se už potom další den už běhá ten jelen, ten dýr. Já tady zabiju vlka pěkně. Tak aspoň budeme mít masíčko dobré. Jos a i wolfpelt nám spadla. Super. Tak, tady to pěkně vylutíme. Hop, hop, hop. V této místnosti, alebo v této, většinou bývá vlk. Tak bude v té druhé. Protože nevím proč, prostě je tady. Si domácí mažiček. Co vám padne z čestky? Spear je mega dobrý. Tak a tady bude, jo, tady bude vlk. Hop. A Spear jich dá na 3 nohy. Úplně bez problémů. Úplně, že hop, hop, hop. A mám to prostě. 1, 2, 3. Zaberu. Tady ještě někdy byly dřevo, čo nevím kde. Tak, hen, tam je dřevo, už mám plné saky, paky. Ale většinou vždycky zaberete takto aj do ruky, máte o 1 víc. A potom, co doporučuji, já to nevím, či stihnu, nechám tady. Že keď si dáte papričku, tak můžete jít rychlejší. Já nevím, či to stihnu, ale já ještě tomu týpkovi jdu dát tu wolfpeltu. Tak, hop. A já si chci lepší sekerku. V čem máme takovouto lepší sekerku? Tak, to, co jdu do craftingu, já si nejprve zezbírám. Jídlo si nechám tady. Hop, aby jsem potom nemusel o táto v craftingu to vybírat. A toto dáme sem. Ty, keď už si tady takto. Tak, už se nám krátí noc. Tady máme jakoby zobrazené. Já bych sem pomalu mohl už jít, takto, že co tady. Zapomněl jsem strašně důležitá věc. Vykraftíte si mapu. To jsem všude zapomněl. Mapa je tak důležitá, že tady vidíte, kde jste. A když jste z dálky vidíte ten oheň, vždycky si robte mapu. Mapa je prostě výborná, strašně výborná věc. A znám takto čili a utokáme rychlejší. Tady nějaká minifarma. Čestka. Byl bych jsem rád za rifle. Medkit. Medkit není špatný. Tak. Tady pěkně zabereme. A jdeme dále prozkoumávat. Tak. Joj, tak ten má bakulu. Tak to zkusím, ale má větší damage. Jaj. Dobré, dát si bandáž. Tak to bylo awful. A tady týpek střílá. Tak, a je mrtvý. Tak, já si zaberu wolfu, všecko. Spálíme pěkně. Tak, penízky, rádio. Co nám padne? Mohlo by nám diamanty spadnout. Toto už máme, tak to je jak naschvál, prostě spadlo nám to, co máme. Nevadí, tak pojďme utekat dom. Už doma. Tak, tady to pěkně máme do craftingu. Vlastně tohle všechno jdeme spálit. Budeme se volat upalovači. Hop. Yes! Upálit. Dobré, já nebudu ztrácet čas, já ještě půjdu objevovat. A do nějakého rybářské. A dom.
domy sa hodia. Tak. Teď pěkně otevřeme čestku. Se nám krátí čas tady. Se nám krátí čas. Yes! Rifle. Že rifle. Rifle je mega dobrá. Jej. Neděkuju. Tak. Teď to pěkně vyloučíme. Hop. Tak, tady to není. Většinou vždycky v těchto dvou je vlk. Pokud není tady, tak bude v té druhé. Tak zabereme, mohli by nám něco padnout. Jaj, my už máme 5 sekund, pohni. A revolver už nemám. Dobře, utekám dom. Pokud se pýtate, proč je taky hlub za mnou, tak to můj králík. Já mám králíka, takže si zvykajte. Ne. Asi to stihneme. Kdyby si povedal, že dneska si nás naháňat nebude. Za co jsem rád. Tak, toto pojďme spálit. Tak. Hop. Tohle všechno do craftingu. Tohle spálit. Vyplatí se, keď jste sám, tak si robte jakoby ohradu z tohoto. A vykraftíte si bedy, protože vám přidávají dny. Já si ještě vykrafím hodně těchto, protože já si z toho urobím oplotinu. Ale iba půlku. Vždycky, to vždycky, když upgradenete ten oheň, tak vždycky máte větší tento kruh. A ten kruh znamená, že se tam nemůže dostat, ale iba nájezdníci. To máte každý 5., 6. den. Tak, já si urobím takový malou ohradu. Hop. A to dáme třeba sem. Králíčku. Nechoď ven. Tak. Bunny food už nepotřebujeme, takže to můžeme nechat. Tak a můžeme jít zase prozkumávat. Či už si nepamětám, jakým směrem to bylo. No super. Tuším tímto. Jo, tímhle. Tak, jsme v domě. Tak, tady jsme vlastně byli. Tady máme kanistru. A tady většinou bývá vlk. Buď v hentejto, alebo v tejto. Takový domácí mazlíček asi jejich, keď tu bývá. Tak, odbíráme náboje. Tak, hop. Další dom. Tady vidím věci, tak to zabereme. Tam je mikrovlnka. Již tady je strašně moc věcí, šaj děvčil. Našli jsme leather armor. Tam je hned další. Ale my už máme jeden, takže nemůžeme jaké v podstatě. Hop. Půjdeme pro mikrovlnku. A tady je... Vy můžete tady jakoby sbírat děti. A vy jakoby v podstatě zachraňujete, protože ty vlci jich jakoby unesli. A střílej. Hop. Střílej. Budeš střílet? Ježiši. Hop. Aspoň máme hodně jídla. To tak vypadá. Zajíc, co to tam vyvádáš? Ještě tady by někde měl být. Jo, ještě tady je. Čau, brosky. Ježiši, brosky, uklidni se, dobré? Brosky. Nestíháš. Stíhá. Jaj, mama. Aha, jsem věděl, že mě nechytíš budočku. Tak, tady je strašně moc věcí. Já bych jsem, tak kdyby jsem měl lepší sak, tak bych jsem to tady hned, jaké by v podstatě nechal. Tak, zabereme děcko, otevřeme. Tak. A já myslím, že pro dnešek by to mohlo stačit. Já se volám Top Dra, budu rád, že mi sem hodíte like a odběr a u dalšího videa. Čahoj!